Dovolte, abych se představil. Doktor Watson. Pravděpodobně vám moje jméno něco připomíná. Ovšem, nemýlíte se. Slavný Sherlock Holmes, geniální detektiv všech dob, mě poctil svým přátelstvím. Několik desítek let jsem si zapisoval kriminální kauzy, které rozřešil. V roce 1895 jsme s Holmesem na několik týdnů opustili náš příjemný byt v Londýně a přesídlili do jednoho univerzitního města. Bydleli jsme poblíž univerzitní knihovny a Holmes se tu věnoval obtížnému výzkumu starých anglických listin. Náš příběh začal jako obvykle. Navštívil nás nečekaný host. Univerzitní profesor řečtiny z koleje svatého Lukáše, pan Hilton Holmes, kterého jsme znali jako člověka váženého a důstojného. Tentokrát však poněkud nezdvořilým způsobem vnikl do našeho nepříliš uspořádaného podnájmu. Já vím, že váš čas je vzácný, pane Holmesi, ale věřím, že mi pomůžete. Prosím. Totiž ve studentské koleji došlo k velice trapné příhodě. Mluvte. Nevěděl jsem, co dělat, proto běžím k vám, prosím. Co mě těší? Říkám si, jaká je to šťastná náhoda, že jste v našem městě. Vy toho padoucha jistě vypátráte. Vážený pane profesore, je mi líto, ale mám spoustu práce a vůbec nemám v úmyslu ji přerušit. Pochopte mě, pane Holmesi. Je v sázce dobrá pověst univerzity. Hrozí nám skandál. Jste jediný člověk na světě, který nám pomůže s plnou diskrétností. Můj přítel, pane profesore, není jaksi ve své kůži, aby se tak řeklo. A jestli jde o vraždu nebo loupež, musíte se tak jako tak obrátit na policii. Žádná vražda, prosím, jde o řecký text, o úryvek řeckého textu. Muzejní originál? Ne, ne, text z učebnice. Rozumíte, téma zítřejší písemné zkoušky. Někdo vnikl do mé pracovny a zadání si opsal z předtištěného formuláře. Studentský vtip. To není vtip, pane doktore, to je morální zločin. Nic jiného se nestalo? To nestačí, vždyť je to tragédie. Chápejte, zítra je první den zkoušek na pár krovo studentské stipendium. Velmi významné stipendium, jak jistě ráčíte vědět, pánové. Ano, víme. Já přednáším řečtinu, prosím. Vždy přísně dbám na to, aby formuláře s předtištěným textem k překladu zůstaly tajné. Teď je nějaký nepoctivý student opsal a získal výhodu na úkor ostatních kolegů. No to je ošklivé, ale pořád mi není jasné, co bych mohl dělat. Chytit rychle viníka ještě dnes? Tak, máte naivní představu. Ach, myslíte, že to nedokážete? Škoda. Neříkám přece, že to nedokážu. Ještě jsem neslyšel, jak se vlastně ten podvodník k vám dostal. Chtěl bych znát fakta. Upozornil jsem vás, že můj přítel není ve své kůži. Ano, jistě. Dneska odpoledne, asi ve 3 hodiny, mi přinesli z tiskárny obtahy textu ke zkoušce. Mimochodem je to polovina kapitoly z Thukydida. Text musí být naprosto bez chyby a proto jsem obtahy pečlivě pročítal asi do 4:30. Pak jsem zašel do protější budovy ke kolegovi na čaj. Probírali jsme problémy překladu časoměrného verše. K věci, prosím, obtahy jste nechal na stole. Ano, ano. Kde? Kde bydlíte? Kde máte pracovat? Promiňte, mluvím o svém bytě v koleji. Bydlím v přízemí, vchod je z chodby domu, mám zdvojené dveře. Když jsem se z návštěvy po slabé hodince vracel, zjistil jsem, že v těch vnějších dveřích vězí v zámku klíč. Bylo mi jasné, že je to klíč mého sluhy, kterému jsem zapomněl ohlásit, že odcházím. A v pokoji jsem hned poznal, že se někdo v papírech přeraboval. 3 sloupcové obtahy jsem nechal pěkně srovnané a teď jeden ležel na podlaze, jeden na stolku u okna a jen jeden zůstal na původním místě. Já nechci příliš obšírně, pánové, abych nezdržoval. Jen pokračujte, takže obtahy jste našel přeházené. Ano, co bylo dál? Zavolal jsem sluhu, jmenuje se Bannister a je to z duše poctivý člověk, slouží u mě 10 let, má na starosti i studentské pokoje v domě. Přinesl mi jako obvykle v 5 hodin čaj a když mě nenašel doma a odešel a klíč chudák nechal ve dveřích. Nemůžete, pane profesore, zadat studentům jiný text, pěkně v klidu, bez problémů. To nic nejde. A co pověst univerzity? Ne, ne, zkoušky by se musely odložit a takový skandál se utajit nedá, ale
Vidím, že vy to tak necítíte, pane Holmesi. Omluvte mě, že jsem za vámi přišel. Jsem z toho neštěstí úplně zmatený a poroučím se. Uklidněte se, pane profesore. Povězte nám, jak vysvětluje tu příhodu váš sluha. Máte štěstí, mého přítele začal případ zajímat. Díky. Díky, tak tedy. Bannister si to nedovede vysvětlit a rozčílením se skoro zhroutil. Padnul do křesla bledý jako stěna. Klade si totiž za vinu, že zapomněl v zámku ten klíč. Pane profesore. Ano, ano. A ještě dvě věci, pane Holmesi. Na stolku u okna zůstalo několik odřezků stužky a kousek ulomené tuhy. Patrně ten padouch, jak při opisování spěchal, zlomil tušku a musel ji ořezávat. Výborně. A ještě něco. Na mém psacím stole ležel záhadný žmolek z jakési tmavé hmoty, snad hlíny. No to je zajímavé. Řekněte mi ještě, pane profesore, komu by prospělo, kdyby znal ten řecký text, tu část kapitoly... Stukidida. To je řecký historik z 5. století před Kristem. Před zahájením zkoušek. Jedině studentům. Kolik asi studentů chodí v domě kolem vašich dveří? Zpravidla 3. Nad mým bytem jsou ještě 3 pokoje, ovšem studenti mívají mnoho návštěvníků. Že? Navštívil vás někdo, když jste text revidoval? Ale ano, přišel mladý indický student, zajímal se o některé podrobnosti stran získání stipendia. Přihlásil se ke zkoušce? Přihlásil. Ležely blankety ke zkoušce na vašem stole? Pokud se pamatuji, byly ještě svinuté, tak jak přišli z tiskárny. Ke čtení jsem se teprve chystal. Ano, a dalo by se poznat, že to jsou obtahy? Patrně ano. Věděl někdo, že dnes odpoledne budete obtahy mít doma? Nikoli, kromě tiskárny. Věděl o tom váš sluha? Určitě ne, nevěděl to nikdo, ani kolega, ke kterému jsem zašel na čaj. Aha. A kde je sluha Bannister teď? Jak jsem říkal, udělal jsem mu chudákovi nevolno, nalil jsem mu skleničku brandy a pospíchal jsem, abych byl co nejdřív u vás. Texty jsem tentokrát zamkl, i když je to asi už zbytečné, že? Půjdeme se do koleje svatého Lukáše podívat, Watson, co říkáte? Nebojte se, bude to spíš cvičení logické úvahy. Nic velkého. Rád, vždyť víte, že jsem snaživý učeň. Srdečné díky, pánové. To už je 7 hodin? Do rána času dost. Některé domky okolo nádvoří, pánové, jsou původní. Pocházejí ze 17. století. Obývali je učitelé i studenti, ostatně jako i dnes. Tak tady bydlím, jsme na místě, pánové. To zamřížované okno vedle vchodu patří k mé pracovně. To druhé od ložnice je, jak vidíte, posazené o něco výš. A proto mříže nemá. Já myslím, že pachatel vešel normálně hlavním vchodem. Ten se nezamyká. Máte skoro detektivní talent, pane profesore. Když se trochu povytáhnu, vidím do pracovny. Nikdo tam není. Já dokonce pohodlně přehlédnu celý psací stůl. Záclony jsem odpoledne rozhrnul kvůli světlu. Pojďte dál, pánové. Tak tohle je můj pokoj, pánové. Kde se to stalo? Ano. Jak vidím, na koberci žádné stopy nejsou. Nádvoří bylo suché. Kde seděl váš sluha, když jste odcházel? V křesle u okna. Jestli chcete, zazvoním. Ne, zatím není třeba. Ujasníme si situaci. Pachatel vešel a z vašeho psacího stolu si bral obtahy. Jeden list za druhým si přenášel tady na ten stolek u okna, protože odtud vás mohl vidět přicházet přes nádvoří a dát se včas na útěk. Jenomže já jsem přišel zadním vchodem. On ovšem očekával, že přijdete z nádvoří. Nejdříve vzal první list a opisoval. Jak dlouho mu to mohlo trvat? Nejméně 15 minut. Ano. I pak stránku odložil a vzal další. Uprostřed práce ho vyrušil váš příchod. Slyšel, že se blížíte po chodbě a musel se dát velice rychle na ústup. Neměl totiž čas vrátit papíry na místo. Ano, když jste přicházel, neslyšel jste klapnutí dveří nebo dupání jako při útěku? Ne, nic jsem neslyšel. Na stolku máme drť a hoblinky, jak si vetřelec ořezával tušku. Psal zřejmě tak divoce, že ulomil tuhu, jak jste si už všimnul, pane profesore. Ano. Tuška je tmavomodře lakovaná.
A zbývá z ní teď asi půl druhého palce. Hledejte takovou tušku a máte pachatele, pane profesore. Když dodám, že má hodně tupý nůž, máte další vodítko. Říkám to i pro vás. Sledujete mě, Watsone? Příklad logiky, chápu. Jen ta délka zbytku tušky je nějak nejasná. Já nechápu vůbec nic. To nevadí. Watsone, podívejte se na tenhle odštěpek tušky. Vidíte, jsou na něm dvě stříbrná písmenka. Ano, dvě N a pak jenom kousek modré barvy. Zamyslete se, co asi ta dvě N znamenají. Vyskytují se na konci slova. Jistě víte, že většina našich tužek je označena jménem výrobce, ne? V životě jsem si nevšiml, že je na tužce něco natištěno. Jméno Johann Faber. Nevyplývá z toho, že z tušky zbyl už jen kousek, který následuje za slovem Johann? Pravděpodobně ano. Zatím mám velké nedostatky, uznávám. No, nepodceňujte se. S tou další stopou si zatím nevím rady. Myslíte ten záhadný žmolek hlíny na psacím stole, pane Holmesi? Ano. Má zhruba tvar čtyřbokého jehla, no. Čestovitá hmota, něco jako jíl. A obsahuje, myslím, ano, piliny. Zatím skutečně záhada. Tyhle dveře vedou asi do vaší ložnice, vidíte? Byl jste tady od chvíle, kdy jste zjistil, co se stalo? Spěchal jsem přímo k vám. Krásná starodávná komnata. Ano, ano, ale mám tady málo místa. Banister mi musel mezi šatníkem a zdí, jak vidíte, zřídit závěs, abych si měl kam pověsit kabáty. No, kdyby se chtěl někdo schovat, našel by tu ideální koutek. A co pak je tohle? Ukažte, na mou duši, zase takový malý hliněný jehlan. To znamená, pane profesore, že váš návštěvník byl nejen v pracovně, ale po vašem příchodu se ukrýval tady, v ložnici. Dobrotivé nebe, takže tu byl celou dobu, co jsem mluvil s banisterem a my o tom neměli ani tušení. Pravděpodobně. Když nestihl zmizet dveřmi, mohl vylézt oknem, ale teď máte okno zavřené. Měl jste okno z ložnice na nádvoří otevřené, pane profesore? Já nevím, asi ne, banister ho jistě zavřel. Kdy? Když jste odešel a on přinesl čaj? Myslím, ráno ho zavřel, když já si takových věcí nevšímám. No dobrá, k závěsu a k oknu se ještě vrátíme. Ale pokud jsem vám dobře rozuměl, pane profesore, v domě bydlí tři studenti, kteří chodí kolem vašich dveří do horních pater. Ucházejí se o stipendium? Jsou přihlášeni ke zkoušce? Ano, všichni tři. Aha. Řekněte nám něco o těch studentech. No tak v prvním patře bydlí výborný student. Ano. A sportovec, jmenuje se Gilchrist, hraje v univerzitním rugbyovém mužstvu a taky skáče do dálky. No, je to příjemný, urostlý mládenec. Pochází z dobré rodiny. Jeho otec byl známý Sir James Gilchrist, který se bohužel finančně zrujnoval na dostizích a mému studentovi tedy mnoho peněz nezbylo. Ovšem je velmi snaživý a pilný, tedy v řečtině zrovna nevyniká, ale úspěje určitě. Ne, prosím vás, dělejte si stručné poznámky. Samozřejmě. V tomto ohledu mám jako váš učeň všistou zběhlost. O patro výš bydlí student z Indie, jmenuje se Daulat Ras, je to klidný, málomluvný mládenec, jak už Indové bývají, že? Studium mu jde dobře, ačkoliv v řečtině není zvlášť kovaný, ale pracuje vytrvale a soustavně. To prosím. Je ten, který vás přišel odpoledne navštívit, když jste měl obtahy testu na stole. Ano, ano. A na co se vás ptám? Jestli stipendium nepropadá, když student v průběhu studia složí zkoušku až v druhém termínu. A ten třetí student? McLaren. Bystrý mládenec. Ano, patří mezi nejnadanější, ale je bohužel velmi nedůsledný, náladový a musím říct si přímo líný. Tedy v prvním roce studia chybělo jen málo a byl vyloučen. Pro hazardní hry v kartách, pánové. Nerad to říkám, je také z dobré rodiny, ano, jako Gilchrist, ale místo sportu má radši, no řekněme, veselou společnost. Celý tenhle semestr má jiné zábavy než studium. A určitě teď má strach, že při zkoušce neobstojí. Přitom by jistě stipendium velmi, velmi potřeboval.
Takže ho podezíráte. No, z těch tří se mi zdá nejméně nepravděpodobný. A teď bych si rád promluvil s vaším sluhou, pane profesore. Prosím, pane Holmesi, hned ho zavolám. Jsem zvědav, co z něho vypáčíte, Holmesi. Já také, doktore. Pojďte dál, banistere. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Pan Holmes a doktor Watson vyšetřují tu nešťastnou událost, banistere. Rádi by se vás na něco zeptali. Ano, pane. Už je vám líp? Už jste se vzpamatoval? V pořádku, pane. Ano. Slyšel jsem, že jste zapomněl svůj klíč ve dveřích bytu pana profesora. Je to tak, pane. A to je zajímavé. Zajímavé, že se vám to stalo právě dnes, kdy na stole pana profesora ležely zkušební otázky. Je to velice nešťastná náhoda, pane. Ale několikrát jsem klíč v zámku zapomněl už dřív. Když jste vešel do pokoje? Bylo něco kolem páté. V tu dobu přináším panu profesorovi čaj. Jak dlouho jste se zdržel? Když jsem viděl, že pan profesor není v pokoji, vyšel jsem hned ven. Prohlížel jste si ty papíry na stole? Nikoli, pane, to rozhodně ne. Jak to, že jste nechal klíč ve dveřích? Držel jsem v ruce čajový podnos. Myslel jsem, že se vrátím zpátky pro klíč a potom jsem na to zapomněl. Takže dveře zůstaly po celou dobu otevřené? A každý, kdo by chtěl, mohl do pokoje vejít a odejít? Bohužel ano, pane. Když se pan Soums vrátil a zavolal vás, aby vám řekl, co se přihodilo, hodně vás to rozrušilo? Ano, pane, za ta dlouhá léta, co tu sloužím, se nic podobného nestalo. Téměř jsem omdlel. Slyšel jsem. Kde jste stál, když se vám udělalo nevolno? Kde jsem stál? No, přece zde, u dveří. Je zvláštní, že jste se pak posadil do křesla zrovna tamhle u okna. Proč jste si nevybral třeba křeslo u stolu? To nevím, pane, nezáleželo mi na tom, kam si sednu. Skutečně se domnívám, že ani dobře nevěděl, co činí, pane Holmes, si vypadal opravdu špatně. Zůstal jste tady, když váš pan odešel, aby mě vyhledal? Jenom docela krátce, pak jsem zamkl a vrátil se k sobě do pokoje. Děkuji vám, to stačí. Ale ještě slovíčko. Žádnému z těch tří mladých pánů, o které pečujete, jste se nezmínil, že se něco stalo? Nikoli, pane, ani slůvkem. Žádného z nich jste neviděl? Ne, ani jednoho. Myslíte, že jsou teď všichni doma? Docela určitě, pane. Slyšel bych je, kdyby odcházeli. Děkuji. No, jestli vás pan profesor už nepotřebuje... Můžete jít, banistere. Snad jste poznal, pane Holmesi, že je to seriózní člověk. Co říkáte jeho výpovědi, Watsone? Měl bych jednu poznámku, ale zatím si ji nechám pro sebe, abyste mě z logiky neznámkoval předčasně. Dobře. Pane profesore, co kdybych si promluvil se studenty, kteří bydlí v domě? Mohli bychom je navštívit? Jistě, že jejich místnosti patří k nejstarším v koleji. A velmi často si je přicházejí prohlédnout turisté. Pojďte, povedu vás osobně. Díky. Tudy, prosím. A teď, prosím, po schodech nahoru. Všechny pokoje skrývají pozoruhodné historické památky anglického stavitelství. V podobné budově jsem bydlel za studií. Ano? No a jsme tady. Jste doma, Gilchriste? Mám dva hosty a rád bych jim ukázal restaurovanou klenbu. Dobrý večer, pánové. Omlouváme se. Nebudeme vás dlouho zdržovat. To nevadí, pane profesore, pojďte prosím dál. Je tu menší nepořádek, mám totiž zítra zkoušku a plno práce. No, to je krásná starobylá komnata. Načrtnu si jen zasazení okna. Moment, promiňte, hned to bude. Nosím náčrtník vždycky sebou. Spěch se nevyplácí, zlomil jsem si tušku. Doktore, nenosíte u sebe náhodou... Půjčím vám svou, prosím, račte. A díky.
Potřebovala by maličko přiostřit. Znova se omlouvám. Půjčil byste mi nůž? Samozřejmě. Možná, že je tupý. Tady. Ne, stačí, stačí. Výborně. Děkuji. Máte tu úplnou výstavu medailí, studente. A tahle je dokonce zlatá. Jenom pozlacená. Dostal jsem ji za první místo ve skoku do dálky. Aha, a celou sadu stříbrných medailí. Méně sportu a více studia, Gilchriste. Na takové rozhodování je pozdě, pane profesore. Tak a je to. Děkuji, mladý pane. A zítra hodně štěstí. Budu ho potřebovat. Naschledanou, pánové. Zdvořilý chlapec, čestný. Mám ho docela rád, jenom kdyby té řečtině věnoval o maličko víc času, jinak je výborný. No a v druhém poschodí navštívíme indického studenta. Je to takový nevyspytatelný mládenec, nikdy nevíte, co si myslí, ale jak jsem říkal, učí se dobře, i když i pro něj je řečtina kámen úrazu. Dobrý večer, pane profesore. Pane Rási, přijeli dva hosté, jsou to moji přátelé, byl byste tak laskav a nechal je nahlédnout do vašeho pokoje? Zajímá nás klenba výklenku nad oknem. Nebudeme dlouho zdržovat. Jo, ano, prosím, pánové, hraďte dál. Můj přítel si už nakreslil část zajímavé komnaty v prvním patře. I tady bych si něco načrtl. Dovolíte? Rád, počkám, nemusíte pospíchat. Ah, díky. Jo, vidíte, spěch se nevyplácí. Zlomila se mi tuška. No, bohužel žádnou u sebe nemám. Leda, že by pan Ráz byl tak laskav. Prosím, poslušte si. Kdybych směl ještě obtěžovat, ta tuška potřebuje maličko přiříznout. Půjčil byste mi laskavě nůž? Okamžiček. Tady. Tak, díky. Tak, výborně. Stačí už mi jenom stručná poznámka. Tak, to je všechno. Můžeme jít. Těšilo mě, pánové. Já nevím, pánové, ale pro mě taková cizokrajná úslužnost a poklony jsou něco nepřirozeného. I podezřelého. Ano. Ještě nám zbývá ten problémový student, vidíte? Ano, ano, Miles McLarende. Bystrý, chytrý, ale líný až pán Bůh brání. Nejsem doma, nelezte mi sem. Jděte do háje, zítra mám zkoušku, nechci nic slyšet. Mazej odtud. On sice neví, že jsem klepal na dveře já, ale chová se nezdvořile. Myslím, že ho podezírám právem. Nevadí. Pojďte, pánové, vrátíme se. Řekněte mi ještě, pane profesore, jak je tenhle třetí student vysoký? Jak je vysoký? Je o hodně menší než Gilchrist. Mm-hmm. Postavou se podobá tomu Indovi a toho jste viděli. Je malý a slabý. To je důležité. Už se připozdilo. To je pro mě velmi důležité. Teď vám, pane profesore, popřejeme dobrou noc a zítra ráno se u vás zastavím. Ale přece mě neopustíte, pane Holmes. Doufal jsem, že zkusíte najít toho podvodníka ještě dnes, tak teď nevím, co mám dělat. To je situace. Zatím nic nepodnikejte. Ráno před zkouškou se všechno vyjasní. Ano, ano. Ten hliněný žmolek si bereme sebou. Prosím. Dobrou noc. Dobrou noc. Budu vás netrpělivě čekat, pánové. Myslím, že vůbec neusnu. Bytná upozorňovala, ať přijdeme včas k večeři. Chtěl jsem se původně stavit ještě v papírnictví. Zavírají v 8. Ale je to zbytečné. Obě tušky, které jsem pracně ořezával, byly stejné jako tuška toho podvodníčka. Takže zjišťovat u papírníka, kdo si koupil takovou tušku, je zbytečné. Takovou zřejmě mají všichni zdejší studenti. Tak co? Koho podezíráte, doktore? Toho mládence s nevymáchanou hubou. Toho, co nám neotevřel. A špatně studuje, říkal profesor. No tak večer před zkouškou bych asi také nerad přijímal neohlášenou návštěvu. Pro mě je záhadou ten sluha Bannister. Proč? Na mě působil jako opravdu poctivý člověk. No, ačkoliv až na jednu věc. No, povídejte. Říkal, že nechal klíč v zámku, protože mu překážel tác s čajem, který nesl profesorovi. Proč mu ten podnos nepřekážel, když odemykal? Výborně.
Víte, že se velice lepšíte, Watsone? To je okolnost, která dokonce ušla i mně. V tomhle bodě máte z logiky výbornou. A co vy jste u Bannistera objevil? Nechci se unáhlit. Povíme si to zítra ráno. Vítám vás, pánové. Přiznávám, že jsem se obával, pane Holmesi, že jste tu záležitost vzdal a že nepřijdete. Dobré jitro. Pan Holmes nikdy žádný případ nevzdává, pane profesore. A jakou zprávu mi nesete? Mám podvod veřejně oznámit? Nebo máme zahájit zkoušky? Samozřejmě zahájit. Máme ještě 2 hodiny času. A kdy chytíte toho padoucha? Nebude mezi uchazeči. Vy víte, kdo to je? Myslím, že ano. Protože se tahle aféra nesmí dostat na veřejnost, musíme, pánové, utvořit jakýsi soukromý soud sami. Zazvoňte laskavě na sluhu, pane profesore. Teď se posadíme do 3 křesel vedle sebe tak jako porota. Souhlasíte? Budeme vyšetřovat a soudit. Račte, prosím. Já nevím. Vypadáme velice impozantně. Každý z nás musí mít strach. Já nic nechápu. Dále. Dobré jitro, pánové. Račte za sebou zavřít dveře a předstupte. Nuže, Bannistere, povíte nám laskavě pravdu o té včerejší události? Všechno jsem vám už pověděl, pane. Nemáte k tomu co dodat? Nemám co dodat, pane. No tak vám trochu napovím. Když jste se včera posadil do toho křesla u okna, neměl jste náhodou v úmyslu zakrýt jistý předmět, který by prozradil Vetřelcovu totožnost? Nikoli, pane, to určitě ne. Pane profesore, byl byste tak laskav a zašel do pokoje studenta Gilchrista a požádal ho, aby sem přišel? Ano, ano, jak si přejete. Vy zůstanete laskavě tady, Bannistere. Postavte se ke dveřím do ložnice. Tak. Tam se skrýval muž, kterého jste pustil ven. Vidíte? Žádný muž tam nebyl, pane. Ale neříkejte, Bannistere. Ne, pane, nebyl tam vůbec nikdo. Říkal jste, že vám podnos s čajem překážel v zamknutí dveří. Při odemykání vám nevadil? Ne, pane, podepřel jsem si tác o zeď. Žádné další informace nám tedy poskytnout nemůžete, vidíte. Ale přesto, zůstaňte tady. Dobré jitro. Pan profesor si přál, abych sem přišel. Zavřete pořádně obě dveře. Nikdo se nemusí dozvědět, o čem budeme hovořit. Chceme se dozvědět, pane Gilchriste, jak je vůbec možné, že vy, počestný muž z dobré rodiny a výborný sportovec, jste se mohl dopustit takového činu, jaký jste provedl včera? Já jsem... Nevím. Bannistere, proč jste... Ne, prosím, ne, nic jsem pánům neřekl, pane Gilchriste, ani jediné slovo. Neřekl, ale právě teď jste to udělal. Pane Gilchriste, chápete, že po této bezděčné Bannisterově obraně je vaše zapírání zbytečné? A že byste se měl upřímně přiznat? Promiňte. Odpusťte. No tak, přece nebudete brečet. Chybovat je lidské a nikdo vás nebude obviňovat, že jste zločinec. Nemusíte odpovídat, řeknu všechno za vás. Můžete mě opravit, když se zmýlím. Souhlasíte? Ano. Děkuji. Pan Holmes vám určitě křivdit nebude. Já nic nechápu. Je to možné, Gilchriste, od vás? Jsem to nečekal. Promiňte, prosím, povídejte, pane Holmes. Dobrá. Tak tedy, když jste mi řekl, pane profesore, že nikdo, dokonce ani váš sluha, nevěděl, že máte doma obtahy řeckého textu, položil jsem si otázku, jak se o nich dozvěděl onen Vetřelec. Návštěvu indického studenta jsem nebral v úvahu, protože obtahy byly svinuté a nemohl vědět, co je to za papíry. Ten váš neznámý návštěvník objevil otázky ke zkoušce až později, když jste si obtahy rozložil po stole.
Když jsme k vám přicházeli, doktor Watson si stoupil na špičky a z nádvoří se díval do vašeho pokoje. Já jsem vysoký 6 stop a povedlo se mi to také jen s námahou. Čili pokud někdo zjistil pohledem do přízemního bytu, co je na vašem stole, musel být vyšší než já. Teď víte, proč jsem uvažoval, který ze studentů je nadprůměrně vysoký. Když jste mluvil o Gilchristovi, zmínil jste se, že znamenitě skáče do dálky. Ano, ano, říkal jsem vám, že je urostlý mládenec. Ano, už jsem víceméně tušil, co se stalo, ale potřeboval jsem další důkazy. Bylo to takhle. Student Gilchrist strávil odpoledne na lehkoatletické dráze, kde trénoval skok do dálky. Bylo to tak? Ano. Když se vracel domů, šel kolem vašeho okna, pane profesore, a protože je to dlouhán, snadno zahlédl na vašem psacím stole obtahy a domyslel se, o co asi jde. Neměl nic v úmyslu. Ale když šel pak kolem vašich dveří, uviděl v nich klíč, který tam váš sluha neopatrně zapomněl. Bez děky ho napadlo vejít do pokoje a podívat se, jestli jsou to skutečně obtahy předtištěného textu. Nic neriskoval, protože vždycky měl možnost předstírat, že se vás přišel na něco zeptat. Když poznal, že má před sebou opravdu otázky z řečtiny, podlehl pokušení. Položil tretry na stůl. Co jste položil na to křeslo u okna? Rukavice. Tak vidíte, banistere, seděl jste na rukavicích. Víte o tom? Vím, pane. Pak mladík rychle opisoval z obtahu jeden sloupec po druhém. Myslel, že se profesor vrátí hlavní branou přes nádvoří a že ho oknem včas uvidí. Jak víme, pan Soames šel zadním vchodem a Gilchrist ho uslyšel až před dveřmi. Zapomněl na rukavice, sebral tretry a vběhl do ložnice. A kousek hlíny, která na hřebech ulpěla na závodišti, zůstal na psacím stole a další hrudka se uvolnila za tím závěsem v ložnici, kam se viník schoval. Rád bych, přítele Holmese, doplnil. Teď ráno jsme zašli na hřiště a tam v doskočišti proskok daleký odebral pan Holmes kousek měkkého tmavého jílu. Jsou v něm jemné piliny přesně jako ve dvou kouscích, které jsme našli zde. No, vylíčil jsem všechno pravdivě, pane Gilchriste? Ano, pane, je to tak. Dobré nebe, Gilchriste. Vy k tomu nemáte co dodat? Stydím se, pane profesore. Napsal jsem vám dneska v noci dopis. Napsal jsem ho dřív, než jsem se dozvěděl, že moje nečestné chování pan Holmes objasnil. Vezměte si ho, prosím. Proč dopis? Dočtete se v něm, že od zkoušky odstupuju. Přeruším studia a hlásím se do armády. Už před časem mi byla ta možnost nabízena. Mám odjet do Jižní Afriky, dokonce v důstojnické hodnosti. Otázky ke zkoušce jsem nikomu neukázal. Zachoval jste se dobře, Gilchriste. Je to skoro na medaili. No, rád slyším, že jste nehodlal těžit ze své nepoctivě získané výhody. Co vás vlastně k tomu rozhodnutí přivedlo? Budete se možná divit, ale přesvědčil mě váš sluha, pane profesore. Tak tomu těžko uvěřím. Víme přece, i když o tom ještě řeč nebyla, že po odchodu pana profesora jste zůstal, pane banistere, sedět v křesle ne proto, že vám bylo špatně, ale především jste chtěl umožnit bezpečný únik tomu provinilému studentovi. Jak se to teď srovnává s jeho nynějším tvrzením, že jste ho přesvědčil, aby se přiznal? Vysvětlení je velice jednoduché, pane Holmesi. Kdysi dávno jsem sloužil jako komorník u séra Jamese Gilchrista, tedy otce přítomného mladého pána. Když přišel o majetek, našel jsem si místo ve zdejší koleji jako sluha a byl jsem rád, že se tu pak o jeho syna mohu trochu starat. Když mě včera vyděšený pan profesor zavolal a já uviděl na křesle ty rukavice, hned jsem věděl, co to znamená. Po odchodu pana profesora vyšel z ložnice můj mladý pán a ke všemu se mi přiznal. Promluvil jsem mu do duše, jak by to jistě udělal jeho neboštík otec. Omluvte mě. A pochopte, pánové, proč jsem lhal.
Samozřejmě. Za své jednání čekám trest. V žádném případě, pane staré. No, myslím, že je čas na snídani, Holmesi. Za hodinu začínají zkoušky, pane profesore. Jsem rád, že jsme to stihli a že dobrá pověst univerzity neutrpí. Hluboké díky, pane Holmesi. Bylo pro mě velikou ctí, že jsem vás mohl vidět při práci. Byla to vaše slavná vysoká škola logiky. Já jsem v ní neuspěl. Ale vždyť je to tak elementární, pane profesore. Pánové, dovolte, abych poděkoval i já. Pane Holmesi, na setkání s vámi si, myslím, často vzpomenu. Doufám, že v dobrém, pane důstojníku. Řečtina mě nikdy nešla. My jsme měli jenom latinu. Dneska si v knihovně naschvál vypůjčím toho Tukidida. Tukidida? No dobře, tak Tukidida, ano. A zkusím si překlad. To by bylo, abych to nedokázal. Kousek, který následuje za slovem Johann? Pravděpodobně ano. Zatím mám velké nedostatky, uznávám. No, nepodceňujte se. S tou další stopou si zatím nevím rady. Myslíte ten záhadný žmolek hlíny na psacím stole, pane Holmesi? Ano, ano, ano. Má zhruba tvar čtyřbokého jehla, no. Těstovitá hmota, něco jako jíl. A obsahuje, myslím, ano, piliny. Zatím skutečně záhada. Tyhle dveře vedou asi do vaší ložnice, vidíte? Byl jste tady od chvíle, kdy jste zjistil, co se stalo? Spěchal jsem přímo k vám. Krásná starodávná komnata. Ano, ano, ale mám tady málo místa. Banister mi musel mezi šatníkem a zdí, jak vidíte, zřídit závěs, abych si měl kam pověsit kabáty. No, kdyby se chtěl někdo schovat, našel by tu ideální koutek. A co pak je tohle? Ukažte, na mou duši, zase takový malý hliněný jehlan. To znamená, pane profesore, že váš návštěvník byl nejen v pracovně, ale po vašem příchodu se ukrýval tady, v ložnici. Dobrodivé nebe, takže tu byl celou dobu, co jsem mluvil s banisterem a my o tom neměli ani tušení. Pravděpodobně. Když nestihl zmizet dveřmi, mohl vylézt oknem, ale teď máte okno zavřené. Měl jste okno z ložnice na nádvoří otevřené, pane profesore? Já nevím, asi ne, banister ho jistě zavřel. Kdy? Když jste odešel a on přinesl čaj? Myslím, ráno ho zavřel, když já si takových věcí nevšímám. No dobrá, k závěsu a k oknu se ještě vrátíme. Pokud jsem vám dobře rozuměl, pane profesore, v domě bydlí 3 studenti, kteří chodí kolem vašich dveří do horních pater. Ucházejí se o stipendium? Jsou přihlášeni ke zkoušce? Ano, všichni 3. Aha. Řekněte nám něco o těch studentech. No tak v prvním patře bydlí výborný student. Ano. A sportovec, jmenuje se Gilchrist, hraje v univerzitním rugbyovém mužstvu a taky skáče do dálky. No, je to příjemný, urostlý mládenec. Pochází z dobré rodiny. Jeho otec byl známý Sir James Gilchrist, který se bohužel finančně zruinoval na dostizích a mému studentovi tedy mnoho peněz nezbylo. Ovšem je velmi snaživý a pilný, tedy v řečtině zrovna nevyniká, ale úspěje určitě. Mocné, prosím vás, dělejte si stručné poznámky. Samozřejmě. V tomto ohledu mám jako váš učeň všistou zběhlost. O patro výš bydlí student z Indie, jmenuje se Daulat Ras, je to klidný, málomluvný mládenec, jak už Indové bývají, že? Já a hlásím se do armády. Už před časem mi byla ta možnost nabízena, mám odjet do Jižní Afriky. Dokonce v důstojnické hodnosti. Otázky ke zkoušce jsem nikomu neukázal. Zachoval jste se dobře, Gilchriste. Je to skoro na medaili. No, rád slyším, že jste nehodlal těžit ze své nepoctivě získané výhody. Co vás vlastně k tomu rozhodnutí přivedlo? Budete se možná divit, ale
Přesvědčil mě váš sluha, pane profesore. Tak tomu těžko uvěřím. Víme přece, i když o tom ještě řeč nebyla, že po odchodu pana profesora jste zůstal, pane Bannistere, sedět v křesle ne proto, že vám bylo špatně, ale především jste chtěl umožnit bezpečný únik tomu provinilému studentovi. Jak se to teď srovnává s jeho nynějším tvrzením, že jste ho přesvědčil, aby se přiznal? Vysvětlení je velice jednoduché, pane Holmesi. Kdysi dávno jsem sloužil jako komorník u séra Jamese Gilchrista, tedy otce přítomného mladého pána. Když přišel o majetek, našel jsem si místo ve zdejší koleji jako sluha a byl jsem rád, že se tu pak o jeho syna mohu trochu starat. Když mě včera vyděšený pan profesor zavolal a já uviděl na křesle ty rukavice, hned jsem věděl, co to znamená. Po odchodu pana profesora vyšel z ložnice můj mladý pán a ke všemu se mi přiznal. Promluvil jsem mu do duše, jak by to jistě udělal jeho neboštík otec. Omluvte mě. A pochopte, pánové, proč jsem lhal. Samozřejmě, za své jednání čekám trest. V žádném případě, pane staré. No, myslím, že je čas na snídani, Holmesi. Za hodinu začínají zkoušky, pane profesore. Jsem rád, že jsme to stihli a že dobrá pověst univerzity neutrpí. Hluboké díky, pane Holmesi. Bylo pro mě velikou ctí, že jsem vás mohl vidět při práci. Byla to vaše slavná vysoká škola logiky. Já jsem v ní neuspěl. Ale vždyť je to tak elementární, pane profesore. Pánové, dovolte, abych poděkoval i já. Pane Holmesi, na setkání s vámi si, myslím, často vzpomenu. Doufám, že v dobrém. Pane důstojníku, řečtina mě nikdy nešla. My jsme měli jenom latinu. Dneska si v knihovně do mé pracovny a zadání si opsal z předtištěného formuláře. Studentský vtip. To není vtip, pane doktore, to je morální zločin. Nic jiného se nestalo. To nestačí, vždyť je to tragédie, chápejte, zítra je první den zkoušek na pár krovo studentské stipendium, velmi významné stipendium, jak jistě ráčíte vědět, pánové. Ano, víme. Já přednáším řečtinu, prosím, vždy přísně dbám na to, aby formuláře s předtištěným textem k překladu zůstaly tajné. Teď je nějaký nepoctivý student opsal a získal výhodu na úkor ostatních kolegů. No to je ošklivé, ale pořád mi není jasné, co bych mohl dělat. Chytit rychle viníka ještě dnes? Máte naivní představu. Myslíte, že to nedokážete? Škoda. Neříkám přece, že to nedokážu. Ještě jsem neslyšel, jak se vlastně ten podvodník k vám dostal. Chtěl bych znát fakta. Upozornil jsem vás, že můj přítel není ve své kůži. Ano, jistě. Dneska odpoledne, asi ve 3 hodiny, mi přinesli z tiskárny obtahy textu ke zkoušce. Mimochodem je to polovina kapitoly z Thukydida. Text musí být naprosto bez chyby a proto jsem obtahy pečlivě pročítal asi do 4:30. Pak jsem zašel do protější budovy ke kolegovi na čaj. Probírali jsme problémy překladu časoměrného verše. K věci, prosím, obtahy jste nechal na stole. Ano, ano. Kde? Kde bydlíte? Kde máte pracovat? Promiňte, mluvím o svém bytě v koleji. Bydlím v přízemí, vchod je z chodby domu, mám zdvojené dveře. Když jsem se z návštěvy po slabé hodince vracel, zjistil jsem, že v těch vnějších dveřích vězí v zámku klíč. Bylo mi jasné, že je to klíč mého sluhy, kterému jsem zapomněl ohlásit, že odcházím. A v pokoji jsem hned poznal, že se někdo v papírech přeraboval. 3 sloupcové obtahy jsem nechal pěkně srovnané a teď jeden ležel na podlaze, jeden na stolku u okna a jen jeden zůstal na původním místě. Já nechci
příliš obšírně, pánové, abych nezdržoval. Jen pokračujte, takže obtahy jste našel přeházené. Ano, co bylo dál? Zavolal jsem sluhu, jmenuje se Bannister a je to z duše poctivý člověk. Slouží u mě 10 let, má na starosti i studentské pokoje v domě. Přinesl mi jako obvykle v 5 hodin čaj a když mě nenašel doma, a odešel a klíč chudák nechal ve dveřích. Nemůžete, pane profesore, zadat studentům jiný text, pěkně v klidu, bez problémů, to nic nejde. A co? Pověst univerzity, ne, zkoušky by se musely odložit a takový skandál se utajit nedá, ale vidím, že vy to tak necítíte, pane Holmesi. Omluvte mě, že jsem za vámi přišel, jsem z toho neštěstí úplně zmatený a poroučím se. Uklidněte se, pane profesor. Dobrý večer, pane profesore. Pane Rási, přijeli 2 hosté, jsou to moji přátelé. Byl byste tak laskav a nechal je nahlédnout do vašeho pokoje? Zajímá nás klenba výklenku nad oknem. Nebudeme dlouho zdržovat. Jo, ano, prosím, pánové, račte dál. Můj přítel si už nakreslil část zajímavé komnaty v prvním patře. I tady bych si něco načrtl. Dovolíte? Rád, počkám, nemusíte pospíchat. No, díky. Jo, vidíte, spěch se nevyplácí. Zlomila se mi tuška. No, bohužel žádnou u sebe nemám. Leda, že by pan Ráz byl tak laskav. Prosím, poslušte si. Kdybych směl ještě obtěžovat, ta tuška potřebuje maličko přiříznout. Půjčil byste mi laskavě nůž? Okamžíček. Tady. A, díky. Tak, výborně. Stačí, už mi jenom stručná poznámka. Tak, to je všechno. Můžeme jít. Těšilo mě, pánové. Já nevím, pánové, ale pro mě taková cizokrajná úslužnost a poklony jsou něco nepřirozeného. I podezřelého. Ano. Ještě nám zbývá ten problémový student, vidíte? Ano, ano, Miles McLaren. Bystrý, chytrý, ale líný, až pán Bůh brání. Nejsem doma, nelezte mi sem. Jděte do háje, zítra mám zkoušku, nechci nic slyšet. Mazej odtud. On sice neví, že jsem klepal na dveře já, ale chová se nezdvořile. Myslím, že ho podezírám právem. Nevadí. Pojďte, pánové, vrátíme se. Řekněte mi ještě, pane profesore, jak je tenhle třetí student vysoký? Jak je vysoký? Je o hodně menší než Gilchrist. Mm-hmm. Postavou se podobá tomu Indovi a toho jste viděli. Je malý a slabý. To je důležité. Už se připozdilo. To je pro mě velmi důležité. Teď vám, pane profesore, popřejeme dobrou noc a zítra ráno se u vás zastavím. Ale přece mě neopustíte, pane Holmes. Doufal jsem, že zkusíte najít toho podvodníka ještě dnes, tak teď nevím, co mám dělat. To je situace. Zatím nic nepodnikejte. Ráno před zkouškou se všechno vyjasní. Ano, ano. Ten hliněný žmolek si bereme sebou. Prosím. Dobrou noc. Dobrou noc. Budu vás netrpělivě čekat, pánové. Myslím, že vůbec neusnu. Bytná upozorňovala, ať přijdeme včas k večeři. Chtěl jsem se původně stavit ještě v papírnictví. Zavírají v 8. Ale je to zbytečné. Obě tušky, které jsem pracně ořezával, byly stejné jako tuška toho podvodníčka. Takže zjišťovat u papírníčko. Daleký odebral pan Holmes kousek měkkého tmavého jílu. Jsou v něm jemné piliny přesně jako ve 2 kouscích, které jsme našli zde. No, vylíčil jsem všechno pravdivě, pane Gilchriste? Ano, pane, je to tak. Dobré nebe, Gilchriste. Vy k tomu nemáte co dodat? Stydím se, pane profesore. Napsal jsem vám dneska v noci dopis. Napsal jsem ho dřív, než jsem se dozvěděl, že moje nečestné chování pan Holmes objasnil. Vezměte si ho, prosím. Proč dopis? Dočtete se v něm, že od zkoušky odstupuju. Přeruším studia a hlásím se do armády. Už před časem mi byla ta možnost nabízena. Mám odjet do Jižní Afriky, dokonce v důstojnické hodnosti. Otázky ke zkoušce jsem nikomu neukázal. Zachoval jste se dobře, Gilchriste. Je to skoro na medaili.
No, rád slyším, že jste nehodlal těžit ze své nepoctivě získané výhody. Co vás vlastně k tomu rozhodnutí přivedlo? Budete se možná divit, ale přesvědčil mě váš sluha, pane profesore. Tak tomu těžko uvěřím. Víme přece, i když o tom ještě řeč nebyla, že po odchodu pana profesora jste zůstal, pane Bannistere, sedět v křesle ne proto, že vám bylo špatně, ale především jste chtěl umožnit bezpečný únik tomu provinilému studentovi. Jak se to teď srovnává s jeho nynějším tvrzením, že jste ho přesvědčil, aby se přiznal? Vysvětlení je velice jednoduché, pane Holmesi. Kdysi dávno jsem sloužil jako komorník u séra Jamese Gilchrista, tedy otce přítomného mladého pána. Když přišel o majetek, našel jsem si místo ve zdejší koleji jako sluha a byl jsem rád, že se tu pak o jeho syna mohu trochu starat. Když mě včera vyděšený pan profesor zavolal a já uviděl na křesle ty rukavice, hned jsem věděl, co to znamená. Po odchodu pana profesora vyšel z ložnice můj mladý pán a ke všemu se mi přiznal. Promluvil jsem mu do duše, jak by to jistě udělal jeho neboštík otec. Omluvte mě. A pochopte, pánové, proč jsem lhal. Samozřejmě, za své jednání čekám trest. V žádném případě, pane staré. No, myslím, že je čas na snídani, Holmesi. Za hodinu začínají Že je to klíč mého sluhy, kterému jsem zapomněl ohlásit, že odcházím, a v pokoji jsem hned poznal, že se někdo v papírech přeraboval. Tři sloupcové obtahy jsem nechal pěkně srovnané a teď jeden ležel na podlaze, jeden na stolku u okna a jen jeden zůstal na původním místě. Já nechci příliš obšírně, pánové, abych nezdržoval. Jen pokračujte, takže obtahy jste našel přeházené. Ano, co bylo dál? Zavolal jsem sluhu, jmenuje se Bannister a je to z duše poctivý člověk. Slouží u mě 10 let, má na starosti i studentské pokoje v domě. Přinesl mi jako obvykle v 5 hodin čaj a když mě nenašel doma, a odešel a klíč chudák nechal ve dveřích. Nemůžete, pane profesore, zadat studentům jiný text, pěkně v klidu, bez problémů, když to nic nejde. A co? Pověst univerzity, ne, zkoušky by se musely odložit a takový skandál se utajit nedá, ale vidím, že vy to tak necítíte, pane Holmesi. Omluvte mě, že jsem za vámi přišel, jsem z toho neštěstí úplně zmatený a poroučím se. Uklidněte se, pane profesore. Povězte nám, jak vysvětluje tu příhodu váš sluha. Máte štěstí, mého přítele začal případ zajímat. Díky, tak tedy. Bannister si to nedovede vysvětlit a rozčílením se skoro zhroutil. Padnul do křesla bledý jako stěna. Klade si totiž za vinu, že zapomněl v zámku ten klíč. Pane profesore. Ano, ano, a ještě 2 věci, pane Holmesi. Na stolku u okna zůstalo několik odřezků z tužky a kousek ulomené tuhy. Patrně ten padouch, jak při opisování spěchal, zlomil tušku a musel ji ořezávat. Výborně. A ještě něco, na mém psacím stole ležel záhadný žmolek z jakési tmavé hmoty, snad hlíny. No to je zajímavé. Řekněte mi ještě, pane profesore, komu by prospělo, kdyby znal ten řecký text, tu část kapitoly... Z Tuchydida. To je řecký historik z 5. století před Kristem. Před zahájením zkoušek. Jedině studentům. Kolik asi studentů chodí v domě kolem vašich dveří? Zpravidla 3, nad mým bytem jsou ještě 3 pokoje, ovšem studenti mívají mnoho návštěvníků. Že? Navštívil vás někdo, když jste text revidoval? Ale ano, přišel mladý indický student, zajímal se o některé podrobnosti stran získání stipendia. Přihlásil se ke zkoušce? Přihlásil. Ležely blankety ke zkoušce na vašem stole? Pokud se pamatuji, byly ještě svinuté, tak jak přišli z tiskárny, ke čtení jsem se teprve chystal. Ano, a dalo by se poznat, že to jsou obtahy? Patrně ano. Věděl někdo, že dnes odpoledne budete obtahy mít doma? Nikoli, kromě tiskárny. Věděl o tom váš sluha? Určitě ne, nevěděl to nikdo, ani kolega, ke kterému jsem zašel na čaj. Aha. A kde je sluha Bannister teď?
Jak jsem říkal, udělal jsem mu chudákovi nevolno, nalil jsem mu skleničku brandy a pospíchal jsem, abych byl co nejdřív u vás. Šel kolem vašeho okna, pane profesore, a protože je to dlouhán, snadno zahlédl na vašem psacím stole obtahy a domyslel se, o co asi jde. Neměl nic v úmyslu. Ale když šel pak kolem vašich dveří, uviděl v nich klíč, který tam váš sluha neopatrně zapomněl. Bez děky ho napadlo vejít do pokoje a podívat se, jestli jsou to skutečně obtahy předtištěného textu. Nic neriskoval, protože vždycky měl možnost předstírat, že se vás přišel na něco zeptat. Když poznal, že má před sebou opravdu otázky z řečtiny, podlehl pokušení. Položil tretry na stůl. Co jste položil na to křeslo u okna? Rukavice. Tak vidíte, banistere, seděl jste na rukavicích. Víte o tom? Vím, pane. Pak mladík rychle opisoval z obtahu jeden sloupec po druhém. Myslel, že se profesor vrátí hlavní branou přes nádvoří a že ho oknem včas uvidí. Jak víme, pan Soames šel zadním vchodem a Gilchrist ho uslyšel až před dveřmi. Zapomněl na rukavice, sebral tretry a vběhl do ložnice. A kousek hlíny, která na hřebech ulpěla na závodišti, zůstal na psacím stole a další hrudka se uvolnila za tím závěsem v ložnici, kam se viník schoval. Rád bych, přítele Holmese, doplnil. Teď ráno jsme zašli na hřiště a tam v doskočišti proskok daleký odebral pan Holmes kousek měkkého tmavého jílu. Jsou v něm jemné piliny přesně jako ve dvou kouscích, které jsme našli zde. No, vylíčil jsem všechno pravdivě, pane Gilchriste? Ano, pane, je to tak. Dobré nebe, Gilchriste. Vy k tomu nemáte co dodat? Stydím se, pane profesore. Napsal jsem vám dneska v noci dopis. Napsal jsem ho dřív, než jsem se dozvěděl, že moje nečestné chování pan Holmes objasnil. Vezměte si ho, prosím. Proč dopis? Dočtete se v něm, že od zkoušky odstupuju. Přeruším studia a hlásím se do armády. Už před časem mi byla ta možnost nabízena. Mám odjet do Jižní Afriky, dokonce v důstojnické hodnosti. Otázky ke zkoušce jsem nikomu neukázal. Zachoval jste se dobře, Gilchriste. Je to skoro na medaili. No, rád slyším, že jste nehodlal těžit ze své nepoctivě získané výhody. Co vás vlastně k tomu rozhodnutí přivedlo? Budete se možná divit, ale přesvědčil mě váš sluha, pane profesore. Tak tomu těžko uvěřím. Víme přece, i když o tom ještě řeč nebyla, že po odchodu pana profesora jste zůstal, pane Bany... Zbořilým způsobem vnikl do našeho nepříliš uspořádaného podnájmu. Já vím, že váš čas je vzácný, pane Holmesi, ale věřím, že mi pomůžete. Prosím. Totiž ve studentské koleji došlo k velice trapné příhodě. Mluvte. Nevěděl jsem, co dělat, proto běžím k vám, prosím. Co mě těší? Říkám si, jaká je to šťastná náhoda, že jste v našem městě. Vy toho padoucha jistě vypátráte. Vážený pane profesore, je mi líto, ale mám spoustu práce a vůbec nemám v úmyslu ji přerušit. Pochopte mě, pane Holmesi. Je v sázce dobrá pověst univerzity. Hrozí nám skandál. Jste jediný člověk na světě, který nám pomůže s plnou diskrétností. Můj přítel, pane profesore, není jaksi ve své kůži, aby se tak řeklo. A jestli jde o vraždu nebo loupež, musíte se tak jako tak obrátit na policii. Žádná vražda, prosím, jde o řecký text, o úryvek řeckého textu. Muzejní originál? Ne, text z učebnice. Rozumíte, téma zítřejší písemné zkoušky. Někdo vnikl do mé pracovny a zadání si opsal z předtištěného formuláře. Studentský vtip. To není vtip, pane doktore, to je morální zločin. Nic jiného se nestalo? To nestačí, vždyť je to tragédie, chápejte, zítra je první den zkoušek na pár krovo studentské stipendium, velmi významné stipendium, jak jistě ráčíte vědět, pánové. Ano, víme. Já přednáším řečtinu, prosím, vždy přísně dbám na to, aby formuláře s předtištěným textem k překladu zůstaly tajné.
Teď je nějaký nepoctivý student opsal a získal výhodu na úkor ostatních kolegů. No to je ošklivé, ale pořád mi není jasné, co bych mohl dělat. Chytit rychle viníka ještě dnes? Tak, máte naivní představu. A myslíte, že to nedokážete? Škoda. Neříkám přece, že to nedokážu. Ještě jsem neslyšel, jak se vlastně ten podvodník k vám dostal. Chtěl bych znát fakta. Upozornil jsem vás, že můj přítel není ve své kůži. Ano, jistě. Dneska odpoledne, asi ve 3 hodiny, mi přinesli z tiskárny obtahy textu ke zkoušce. Mimochodem je to polovina kapitoly z Thukydida. Text musí být naprosto bez chyby a proto jsem obtahy pečlivě pročítal asi do 4:30. Pak jsem zašel do protější budovy ke kolegovi na čaj, probírali jsme problémy překladu časoměrného verše. Věci, prosím, obtahy jste nechal na stole. Ano, ano. Kde? Kde bydlíte? Kde máte pracovat? Promiňte, mluvím o svém bytě v koleji. Bydlím v přízemí, vchod je z chodby domu, mám zdvojené dveře. Když jsem se z návštěvy po slabé hodince vracel, zjistil jsem, že v těch vnějších dveřích vězí v zámku klíč, bylo mi jasné.